Zdravím lidi, vítejte na mém kanále, kde se nepřirozeně na seru na něčem, na čím by se nasroval si hodně dalších lidí. Rád bych mluvil s váma o tom útoku ve Francii, v Paříži, kde vlastně skupina teroristů, islámských radikálů, zautočila na redakci satirického časopisu kvůli tomu, že měli nějaký keci na Mohameda. To, co se stalo, je samozřejmě absolutní tragédie a ty, co to udělali, by měli být zabitý. Prostě je zabít. Nemá žádný smysl je poslouchat nebo něco s nima řešit. Prostě konec. Dobrý. Ale to, co z toho dál vyplývá, jsou asi dvě věci, kterých já se dost bojím. A rád bych s vámi teda promluvil o těchto těch dvou věcech. První věc je věc, kterých jsem se bál, ale podle reakcí, které můžu vidět momentálně na netu, bych řekl, že to nebude až tak strašný. Bál jsem se toho, že kvůli tomu, že to byl útok na satirický časopis, což je samozřejmě dělání si prdel, řekněme, z vážných věcí, tak aby se ukázali, jaký ve skutečnosti jsou, tak uh, že to povede k tomu, že lidi se budou snažit cenzurovat, aby se vyhli podobným útokům a že to okrá povede k tomu, že, že nikdo nebude moct vlastně se vyjádřit v médiích tak, jak by se chtěl vyjádřit. Podle všeho, tak jak to vypadá, tohle to není ten případ a Uh, hodně autorů po celém světě, prostě to docela na férovku rozjelo a ještě zesatirizovali tyhle ty útočníky mnohem víc, takže dobrá práce jim, jako dělají správně, šířej prostě svobodný média tak, to je skvělá věc, úžasný, tohle funguje, takže z toho nemusím mít strach. Věc, která mě nahání strach mnohem víc, je vzrůst islámofobie. A to z toho důvodu, že předpokládám, a myslím si, že je to docela bezpečné takhle předpokládat, že většina muslimů v různých zemích po celém světě pravděpodobně, když zjistila tuhle zprávu, když zjistila, že nějaká skupina kreténů tohle udělala, tak jejich reakce na to asi byla a do píči. Protože co to vlastně znamená? Existuje skupina lidí, kteří mají prostě svoji víru a žijou si tak nějak prostě normální život tak, jak chtějí. A nějaká jiná skupina lidí, kteří jsou totální čuráci a mají zrovna náhodou tu samou víru, udělá nějakou píčovinu a potom všichni vypadají jako čuráci. Ty vole, jako kdyby mi to něco připomínalo. Vidíte, já to přirovnám k něčemu, co mnoho z vás pochopí. Představte si, že jste hráči počítačových her. A představte si, že prostě hraní počítačových her je absolutně neškodná aktivita, kterou děláte s kámošem a o nic nejde, prostě jenom hrajete počítačové hry. A potom nějaký kreten, absolutní zmrt a vybrnadec, který má namrdáno v hlavě, udělá něco, jako že někoho zabije, jenom proto, aby věděli, si je to jako v té počítačové hře. Vaše reakce samozřejmě nebude, je, hurá, pro něj, to je skvělý. Ne, vaše reakce bude, do prdel, to je kretén a všem nám to posral. Protože k čemu to povede? Bude se ve zprávách mluvit o tom, jaký jsou hráči agresivní kreténi, který nedokážou přemýšlet a každou chvilku jenom čekají na to, až je koho zabijou. No, přesně v této situaci je teďka většina muslimů, který jediný, co chtějí dělat, je prostě žít normálně svůj život, nikoho nepřesvědčovat, nic nedělat. A místo toho teďka se musí omlouvat za nějakého kreténa, za nějakou skupinu kreténů, s kterými oni nemají vůbec nic společného, jenom náhodou to, že jako hráči by sdíleli ten koníček, tak oni sdílejí víru. Takže teďka se dá předpokládat, že budou nějaký protesty proti muslimům, což může vyvolat útoky proti muslimům. A ve chvíli, kdy budou nějaký útoky proti muslimům, tak samozřejmě ty radikálové budou moct říct, vidíte, oni na nás útočej. Což samozřejmě je absolutně kretenský, protože oni zautočili tam a tam, ty zautočili tam a celý se to táhne několik století zpátky. Ale kvůli tomu, že prostě teďka lidi se chovají jako kretény a nechápou, že existuje prostě izolovaná skupina kreténů, který dělají kreténismy a potom existuje ohromná skupina lidí, který jim je všechno uprdal jenom chtějí žít svoje životy, tak oni tyhle ty věci vidí jako jednu věc a, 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 a to bude na palici zase. Ta nejhorší věc je potom ta, že vlastně tyhle ty protimuslimské věci akorát zesilují radikalizaci a čím více zesiluje ta radikalizace, tak tím se zvyšují ty protimuslimské věci a zbroje akorát proti sobě nekonečně. Což krásně ukazuje, že kretén, aby se choval jako kretén, nepotřebuje víru k tomu, aby se choval jako kretén. Každá strana, každá skupina lidí vždycky bude mít svoje zmrdy. A tyhle ty zmrdy to budou ty lidi, kteří jsou absolutně nejhlučnější. A potom si budeme myslet, že tyhle ty nejhlučnější zmrdy právě reprezentují celou tu skupinu těch zbylých, tichých, normálních lidí. Důležité je si pamatovat, že ty lidi, co za to můžou, to jsou ty, co to udělali. To jsou ty zmrdi. Jo, jenom pro jistotu, kdyby to náhodou někteří z vás nepochopili. Já neříkám, že se má ustupovat radikálům, já říkám, že radikálové se mají soudit přesně na základě toho, co oni dělají. Jenom říkám, že prostě úplně obyčejní lidi by se do tohoto konfliktu vůbec neměli tahat. Takže to je asi tak všechno, co jsem chtěl říct. Samozřejmě mi nechte komentáře v komentářích, ty nejlepší, nejkrásnější, nejúčastnější budou na konci příštího videa. Zároveň mi můžete sledovat na Facebooku a na Google+. Tady jsou moje další videa, koukněte na americký kladivo, zatím se mějte a čau.